Na náměstí Míru se uskutečnil Fest Michal 2023. 14. ročník akce i tentokrát představil a ocenil nejlepší studentská díla z oblasti filmu, fotografie nebo grafické tvorby. Akce Fest Michal vznikla vlastně z iniciativy studentů oboru filmová tvorba, kteří tehdy před těmi 14 lety říkali, že by bylo fajn, kdyby jsme veřejnosti mohli předvést vlastně práce, které vznikly za uplynulý školní rok. Z nápadu pak vznikl projekt a z projektu festival. Ten se každoročně skládá ze dvou částí. Z projekcí studentských filmů a z výstavy studentských prací uměleckých oborů fotografie, grafického designu a designu interiéru. Letošní ročník se pak nesl ve znamení 30 let České republiky. Každý vlastně pojmul toto téma po svém. Není to, že by prostě na první pohled na plakátech bylo 30 let České republiky, to určitě ne, ale každý ten plakát něco vyjadřuje. Myslím si z těch prvních ohlasů veřejnosti, že se výstava bude líbit. Nejlepší studenti pak za svá díla, ale i za celoroční práci získali ocenění a plastiku v podobě žárovky. Tu si odnesl i student závěrečného ročníku vyšší odborné školy a nadějný fotograf Marek Knitl. Baví mě portréty. Během studia tak jsem se dostal právě i do časopisu Reporter magazín, kde Tomáš Třeštík dělá obálky, takže takhle mě to doprovázelo a jenom co mě baví, tak to jsem dělal ve škole a za to asi je ta cena. Je šikovnej od prvního momentu, co jsem ho jako potkal u přijímaček, který ho je vidět hrozný progres a tady u toho konkrétního studenta jsem snad už jako u přijímaček měl pocit, že to jako má smysl, že to je kluk, který má šanci se v té fotce chytit. Panelová výstava fotografií a grafického designu pak bude na náměstí Míru až do 15. července. Přijímací řízení na střední školu Michal je už uzavřené. Na vyšší odbornou školu se ale studenti mohou ještě hlásit, a to 22. a 28. června. Kristýna Svobodová, Televize Praha.